Nazdar přátelé, tady Peky a já vás vítám u dnešní nedělní retro ukázky, kterou není nic jinýho než nejoblíbenější díl z celé série Heroes, a to je Heroes of Might and Magic 2. Někdo možná tvrdí, že nejoblíbenější díl je třetí, ale není tomu tak, opravdu věřte mi, nejoblíbenější je dvojka, protože už je od jedničky hodně pokročilá, je tam zlepšená hratelnost a ta grafika, ta je úplně famózní. Když to ve trojce je grafika trošku jiná, taková víc vážná, a není to úplně ono. Takže pravý srdcář série Heroes nebo celkově Might and Magic světa miluje samozřejmě nejvíc dvojku. A já vám ukážu, nebo aspoň se pokusím ukázat tady novou hru, oblíbenou mapu Broken Alliance, tady Broken Alliance. Můžete si všimnout, že si můžeme ty mapy vybírat, teď budu hrát jako skirmish, jo, není to prostě kampaň, jo, a můžete si je pěkně filtrovat podle velikosti, jo, esko malý, střední, velký, největší, a vidíte, jaká je obtížnost té mapy, a i tady je k tomu nějaký popisek. Alliance has crumbled and all are at war, takže všichni proti sobě. Je to těžká mapa. Já proto taky si ji dávám easy, protože jsem to už jako hodně dlouho nehrál. A já si pamatuju, jak jsem ji hrával, když jsem byl malej, vyšlo to. No, já vám to možná řeknu až při hře. Při hře vám řeknu, jak jsem se té hře dostal. A vy si tady můžete zvolit ze třech hratelných jakoby národů, nebo národů, jakoby umístění. Jo, tady to je vlastně umístění, kde budete začínat. Jo, tady ty si vybrat nemůžete. Třeba ty fialový, ty jsou úplně na kraji mapy a mají už dost dobře rozdělané město. Takže já si tady dám jako modrou pozici a můžu si vybrat, za koho budu hrát. Takže jsou tady rytíři, což jsou vlastně jako lidi, pak tu jsou barbaři, kouzelníci, varlokové nebo zlí kouzelníci, vizárdi nebo další kouzelníci, nekromani, a to je všechno. Jo, a můžu to samozřejmě dát tady i ostatním, což asi teda dělat nebudu. Dáme tam zpátky. Hele, to je pěkný, tady vám to i říká, co ta třída vlastně umí. Takže schválně class. Class are not always changeable depending on the scenario. Player may receive additional towns. No, to není zajímavý. Takže pojďme se na to pustit a já vám řeknu, jak jsem se k té hře dostal. Ale až potom, co popíšu vlastně tu hru, protože možná někteří z vás ji neznáte, co? Trošku mě tu ještě vadí jedna věc, a to je zvuk. Já potřebuju tohle. Ne. Ne. Tohle. Super, to je ono. To je ono. A já teda ještě zkusím, když... Paráda, paráda. Já to teda zkusím ještě vypnout, zkusím dát takhle new game. No, výborně, o to jsem vás málem ochudil, o tu muziku z úvodu. Ale já mám takový dojem, já hraju verzi z GOGu, jo. A jestli dřív na level CD ta hudba nebyla trošku jiná. Malinka to jiná mně přijde, že byla. Tak já to znovu zpustím, easy, najti, Broken Alliance, jeden na to. Paráda. Takže jak vidíte, tady máte nějakýho hrdinu, tady se na něj můžeme prokliknout. Vidíte, že má nějaký útok, nějakou obranu, sílu kouzel a knowledge, jako vědomosti, to znamená, kolik kouzel on může jako vlastnit nebo se naučit, je schopen se naučit vůbec. Tady je nějaká armáda, co máme, tady ty jsou nejhorší jednotka asi v celé hře, která je, jo. Tady ty lučišníci, ty jsou dobrý, když se vylepší, tak střílí dvakrát. Máme tu nějakou morálku, máme tu nějaké štěstí, zkušenosti a kouzelnický body, neboli manu. Jo, každý ten hrdina
může mít tady nějakých 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dovedností. Tak třeba leadership může zvyšovat morálku našich jednotek o jedničku. A balistika, ta zase, já se tady možná přečtu, poskytuje větší šanci zasáhnout a poškodit, když dobýváme nějaký hrad. Jo, a oboje dvoje jsou zatím basic, můžeme ještě vylepšovat na experta a možná i mastera, to si teď nejsem jistý. No a tady máme taky pár slotů, kde může mít artefakty. Takže z začátku, pokud to neznáte, tak je to docela dost informací. A to není všechno. Vy máte tady nějaký kroky, které můžete v jeden den použít. Takže já třeba tady seberu zlato, to mi sebere jeden krok. Jo, pak seberu této zlato, nebo to můžu nechat na potom. Já tady jako první zkusím obsadit ten důl, jestli to půjde. Jo, protože ty doly někdy bývají obsazený nějakýma příšerama. Třeba tady, kentauři. Jo, takže já se takhle přiblížím. Tak a teď s tím hrdinou už nemůžu nic dělat. Tak se přesuneme tady do hradu. A v tom hradu vidíte, že mám jednu budovu, kde můžu rekrutovat ty farmáře. Jo, to asi teď dělat nebudu. Ale můžu jít samozřejmě i tady do hradu a postavit si další budovy. A tady vidíte, jaký všechny suroviny mám. Každá z těch národů potřebuje různé suroviny. Myslím si, že tady Knighti, za který teď hraju, nebo dřív, jak jsem říkal, Knighti, Knighti, rytíři, tak ty potřebují tady ty diamanty, krystaly, aby mohli verbovat svoji nejlepší jednotku, která se dělá tady v katedrále, paladinové. Takže tady to máme postavený. My si postavíme Archery Range, aby jsme mohli rekrutovat střelce. Tak Jarnu narekrutujeme, za chvilku možná. A máme tady ještě na výběr. Jo, teď už nemůžeme nic stavět, vždycky jenom jednou denně můžeme postavit jednu věc. Ale máme tady dva hrdiny a my si je můžeme naverbovat. Jo, to je zase jiný jako house, jak to říct. Jo, tam máte vlastně jakoby rasy. Asi rasa by jsem tomu říkal. Jo, takže my si naverbujeme tady toho, který patří do naší rasy. Za 2500. Tak a rovnou mu dáme nějaký střelce. Takhle sem třeba. Nebo takhle třeba. A mám je naverbovat. Oni stojí jako jenom 20, jo? Ale jsou tak hrozný. Ale jo. Každopádně já vždycky, když jsem hrával, tak jsem si takhle udělal do začátku dva hrdiny. Protože s nima se daleko rychlejc rozrostu. Jo. Takhle jakhle pozabíráme všechno. Tadyhle si můžeme naverbovat. Aha. Jo, až tam dostanu. Tak, vidíte, že mapa není ještě celá projetá. Ještě můžeme dojít sem. Než se spotkáme s nějakýma nepřáteli. Jo, a když už to takhle máme teda. Všechny jednotky už spotřebovaly svoje kroky. Tady vidíme křížek, že už nemůžeme ani nic stavět. Tak dáme další kolo, neboli další den. Jo, teď hráli oponenti počítačoví a já tady můžu obsadit sawmill neboli pilu, takže budu stávat dvě dřeva denně. Tady ještě taková věc, dřeva a kamení se těží po dvou kusech denně a ostatní věci se těží po jednom kusu denně. No, tak to jenom tak. Tak já půjdu sem, tady jsou nějaký goblini, na ty se asi vykvajznu, ale zkusím dojít až sem. Tady si vezmu halfingy. Jo, group of halfings se ke mně chce přidat. Samozřejmě. Já pak můžu zkontrolovat, jestli mi třeba neklesla morálka. Protože třeba kdybych vzal zombíka tady do mý rasy, tak to by mohlo tu morálku strašně snížit. Takže to není výhodný. Jo. Já to takhle chytnu, že budu těžit, výborně, zase dva kameny denně. A můžeme postavit další věc.
Ale nemůžeme postavit blacksmith, protože potřebujeme studnu. Studna nám zvyšuje přísun dveli, přísun všech potvor o 2 za týden. To jsem tady zapomněl zmínit, že když se tady podíváme, jaký je den, máme první měsíc, první týden, druhý den, tak 7. den, nebo ze 7. na 8. myslím, jakoby, když se na konci týdne, tak se nám tak budeme moc najímat další, jo, teď už nemůžu koupit další, ale ten 7. den se mi tady zase udělá prostě nějaký číslo. Myslím, že třeba 7 plus právě 2, když budu mít tu studnu. No, ale já potřebuji tavernu. No, tak jako stejně ji postavím, jo. Chtěl jsem postavit jako první studnu, která mi přidává 250 zlata, teda sochu, ale postavím studnu. Tady si pak ještě můžete všimnout nějaký věci na opevnění, kdyby na mě někdo útočil. Takže postavíme studnu. Jo. V té studně vidíme, kolik aktuálně můžeme koupit, když tam žádný číslo není, tak nemůžeme kupovat nic, ale vidíte, tady máme toho rytíře, toho paladina, a to pak ještě můžeme vylepšit. A vylepšování tam je taky. To je sources. Jo, ty zase vidíte, jo, 0, 0, 2 a 3. Jo, ty se specializují na kouzlení. Nebudeme ale kupovat. A pokračujeme dál tím, že ukončíme den. Tak, tady se bereme nějaký kouzlo. Jo, tady vždycky píše oltář druhýho kruhu. Jo, to ani číst nebudu. Jde o to, že mi to přidá nějaký kouzlo, nejspíš. Jak zjistím, jaký mám kouzla. No, to je jedno. Jo, a tady je poklad. To je další mechanismus. Já když na něj stoupím, tak si můžu vybrat, jestli chci zlato nebo XP. Takže já pojedu XP. Jo, ty konce začátku sice potřebuji zlato, ale potřebuji taky experimenty. Experience, takže zkušenosti. Takže dáme, že chcem XP a můžeme se naučit diplomacii. Jo, tam mi dovolí, že se ke mně přidají nějaký slabý monstra, anebo tady balistiku, tak dáme balistiku. Budeme s ním dobývat hrady. Tak a jdeme sem, když si odkryjeme trošku mapy. Šup, hele jo, a hned vidím, co kde je. Takže já bych se mohl vypravit sem. Tadyhle je trošičku zabít, ale půjdu tam se silnějším hrdinou. 2, 2, 1, 1. 3, 2, 1, 1. Takže tady s tím tam půjdu, jo? To bude můj hlavní útočící hrdina. Takže já se takhle zpátky stáhnu sem. Tady postavíme blacksmith, tam se staví kopínci. Nebo rytíři? Kopínci. Tak, ty budeme potřebovat. A dáme další kolo. Jo, a tady už vidíte moje nepřátelé. Takže takhle. Takhle. Ty mu dáš. Šup. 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 A šup. Jo, to nejde. Ale jde to rozdělit. Jo, ze shiftem to takhle rozdělím. Tak. A máme už nějakou armádu, která by něco mohla dokázat. No a s tím půjdeme sebrat poklad. I když možná půjdeme sem. Tak. Ale mezi tím tu ještě něco postavíme. Upgradeovat nemůžu. Ale abych měl armory. Kolik tu mám ještě míst? Už tu nemám žádný volný místo. Vypadá, že bych je nějak sloučil, ty jednotky. Takže já postavím co? Abych mohl udělat katedrálu, tak potřebuji blacksmith. To mám. Armory nemám. Takže tavernu potřebuju. Tak, tam mi zvyšuje morálku, jo? To jsou věci, které teďkon úplně nepotřebuju, ale kolik to stojí? 500, ale musím to asi udělat, no.
Tak, dáme další kolo. A... Co můžu postavit? Teďko nic. Takže já sloučím tyhle ty dva. Armory koupím za 2000. Jo, všechno potřebuje nějaký suroviny. Takže takhle. Jo, je tam docela důležité i to rozmístění těch jednotek. Takže... Takhle, takhle, takhle. Jo, ten bude chránit tohodle, ten tohodle, ten tohodle a ten tohodle. Jo, a můžeme se připravit na náš první boj. A to je třeba sem. Tady si pak vezmu ty poklady. Jo, takže když budu chodit s tím hrdinou, tak budu hlavně brát ty XP. A s tím hrdinou to bude takový sběrač jenom, jo, proto taky nevezmu ten na ten poklad. Hele. Tak mu dáme štěstí. Tak zkusíme si ten artefakt. Některé artefakty bývají chráněný. Uložíme hru. Bývají chráněný monstrama. A teď uvidíte náš první souboj. A teď jsem si to ještě všiml, že tu je nějaký Will Prey, který má několik tady těch helpingů a fuel, to je tak jako málo těch prasat. No, takže toho pak zkusíme nějaký porazit. No, tady máme teďkon tohodle, který nás vlastně jakoby chrání nebo rozděluje nás, jo. Tady je potom zapadaný důl, který když vybojujeme, tam jsou duchové, který jsou docela těžcí, tak budeme dostávat nějaký zlato. Takže jdeme na svůj první boj. Šup. Tak, jestli chci s nimi bojovat. Oni se vzdávají, jo. Ale já je chci zabít, protože když je zabiju, tak za ně získám XP. Tak, tady vidíte, že mám i nějaký ty statistiky. Kouzlit nemůžu, já nemám. Já vůbec nemůžu kouzlit, sakra. To je blbý. Já si myslím, že těma jednotkama tady tím je dostanu docela brzo. Tak. Ha! Lehnul. Jo, a vidíte, že mám štěstí. Tak můžu střelit ještě jednou. Bylo to docela easy. O nikoho jsem nepřišel, získal jsem 87 experience a zabil jsem tady nějaký počet goblinů. Tak, tady je myslím můžu asi rekrutovat. A. Takže XP. No, to jsou zrovna takový blbý, no. Tak, tady je 500, tak si radši vezmu 1000. Tak, a kam zkusíme jít? Ty trpaslíci, ty budou těžcí. No, tady to bude o něco lepší, jo, ale taky bída. Tak je jeden, šestý den, tak já se vrátím zpátky a vezmu si zásoby. Teď to uložím. Tak, you have come, you won't fight between Necromancer and Paladin. Necromancer blasts the Paladin with fireball, bringing him to his knees. Acting quickly, you slay the evil one before the final blow. The grateful Paladin gives you the fire cloak that saved him. Takže jsem zabil nějakýho nekromanta, zachránil jsem Paladina a získal jsem ten artefakt, který fire cloak dělí na půlku všechny poškození, které moje jednotky získají od ohnivých kouzel. Zajímavé. Tak. Co já udělám? Určitě tady něco postavím. A to asi... Na katedrálu nemám peníze, jo, a víte, že potřebuje 20 těch krystalů. Tak já si upgradeuju tohle. No a... Zkusím ještě semhle. Tady jsem získal dovednost nějakou. A
půjdeme takhle. Jo, ze spoda už koukám, že je zelenej, vystrkuje růžky. Tak, já si postavím tu sochu teda. Tam jim bude přidávat 250 zlaťáků denně. To se hodí. Ty půjdeš teda sem. A ty mu nějaký ty jednotky doneseš. Jo, teď když zkusím ukončit kolo, tak mi to upozorní, že ještě můžu s někým chodit, ale já to skipnu. Jo, a je to tady. Ogrové narostly plus 5. Aldelic Increase Population. Takže teď si můžu koupit nové jednotky v hradě. Jo, tady hele 10. No, já budu mít málo peněz. Ty půjdeš sem. Vezmem teda peníze, výjimečně. A nakoupíme. 7, 6, 10. Takhle. A zkusíš mu je takhle donést. Výborně. Ty pak půjdeš sem. Tak, takhle se prohodí. 6, 7. No, tady to pak vylepší zase zpátky v tom hradě, no. Ale ne, hele, víte, co bude lepší? Tohle to bude lepší. Takhle. Paráda. Jo. Když se vrátíš, ty půjdeš sem. Tady si zase zpátky můžeme nabrat ty halpingy. A jdeme útočit na lučišníky, to bude... Ty na nás možná půjdou, pokud se nebudou chtít přidat. Jo, super, hele. Tohle to taky občas přijde, že se k vám chtějí ty nepřátelé, se kterými budete přidat. Takže já jich mám 15, dám yes. A šup, mám jich 39. Hop, jeden denně. Paráda. To vychází krásně. Tak, teď bychom si mohli... Můžu někoho nakupovat? Ne. Tak, já navrhuju postavit Mage Guild, sice na ty kouzla moc nejsem, nebo takhle, já na ně jsem, ale to je ta rasa, za kterou hraju, za ty knighty, tam na ně moc není. Každopádně, až tam přijde nějaký hrdina, tak si bude moc koupit knížku a bude moc kouzlit. Takhle. Ty teda půjdeš sem. Jo, teď když na to kliknu, tak můžu si za 500 koupit knížku, tady u toho to nechci. Ale vyrobíme si tohle. Nemůžu ani jedno koupit, super. Co se dá dělat? Tak. A tak. Bude příprava na další útok. No a já vám teda řeknu, jak jsem k té týře přišel. Mám jednoho kamaráda, který měl strašně rád hru Might and Magic. A on si chtěl koupit. Jaký kouzlo to vůbec máme? A v levelu zrovna vyšla hra Heroes of Might and Magic. A on si to prostě nějak splet a myslel si, že tadyhle to je Might and Magic, a tak si to koupil ten level. A když zjistil, jaká to je nechutná hra tohleto, 3900, tak jí dal bráchovi, no a s bráchou jsme objevili potenciál té hry. A prostě od té doby jsme jí hráli. A pamatuju si, jak jsme jednou byli doma, hráli jsme tu hru asi, já nevím, do 5 do rána, než přišla naše mamka a úplně šíleně se na nás naštvala, že jí hrajeme takhle dlouho, jo. Ale my jsme zrovna objevili kódy a jako v té době
kódy jako nebyly nějak, nebo internet nebyl úplně nějak moc rozmohnutý, jo. Takže jsme zjistili, myslím si, že přes nějaký WinCheater nebo něco takového, že existují kódy. A já vám to potom ukážu ještě. No a hráli jsme to s těma kódama a úplně jsme měli strašnou radost, že nám to jako jde. To si povýšíme. No, škoda, že nemá ty kouzla. Já jsem mu nekoupil, co ty kouzla? Sakra. Jo, koupil jsem mu je. Já tomu jsem mi nekoupil. Tak a jdeme na ně. Já se ještě musím podívat, kde tady jsou ty, tady ty krystaly. Tady nahoře, tak to jsem měl jít spíš sem. No já se tady odkryju. Odkryju to tady, no tak dobře, jdeme na to, třeba se ke mně přidají. Ale oni jsou vylepšený, ty se ke mně nepřidají. No, ježiš, to bude síla. To možná dostanu na prdel. Já to možná loadnu a půjdu na druhou stranu. No, tady jsem si to asi trošku přecenil. Tak, teď už můžu kouzlit, všimněte si. Můžu tady dát buď zrychlení, nebo stone skin. Stone skin je proti střelám jenom. Defense skin, ne, celkově. Celkově defense. To nedává moc. To moc nedává. Pojď ho krejt, no, prostě. Hej, ale to je dobré. Teď se bude bránit. Ty vole, škoda. Jo, on na blízko je jako marnej, no. Mají ty kroky strašně, jo, teďko nemůžu dělat, jo, nemůžu střílet. Mají ty kroky strašně dlouhý. Takže ho píchni. Ten se bude bránit. Tak, ještě může střílet, super. Tak, tady má nejvíc, 2, 4, 2, takže tady do toho. Možná bych mohl, ale... Super. Škoda. Pěkně. Jo, teď to je blbý, no, teď bude tady ten nemá kam jít, ale jo, on může, dobrý. 4 a 1. Tak takhle. Super. A je to. Jo, takže stálo nás to 5 střelců, jednoho vylepšenýho. A jednoho tady šermíře. Tak to ještě jde. To ještě jde. Čekal jsem to, že to bude horší. Tak, kam půjdeš ty? Ty tady budeš sbírat něco. Zatímco náš druhý hrdina bude bojovat. Tak, co teď? Teď musíme už jenom šetřit. Jo, teď tady nepotřebuji nic dalšího zatím. Už jenom šetřit. Takže hrdina si vezme XP. Jo, a Pathfinding, to je, že redukuje penaltu za to, když jdeme ve špatných terénech. A logistika je, že mi celkově zvedne vzdálenost, na kterou můžu dojít. To určitě chci. Ale tadyhle už je nějaký týpek. Tak na něj půjdem.
výborně, našli jsme nějaký suroviny. Jdeme se podívat, jestli nás půjde von. Tak, tadyhle to je, vlastně hrad, něco jako máme tady my, který je ale neutrální a můžeme ho dobít a je to jako stanový městečko. Z toho stanu si udělat jako regulérní hrad, kde můžeme verbovat další potvory. Tak. Knowledge plus jedna. Super. Hele, to by mohlo být... Tohle to by mohlo být dobrý. To potřebujeme, ty krystaly. Tak, uvidíme. Jo, tady koukám, že na nás už je ze spoda někdo. Kde byl? Tady. No, tak uvidíme, co se stane, no. Já to uložím takhle na New Game 2. A pokusím se... Kdybych potom když tak mohl udělat tu fortification, protože na mě asi budou útočit, jo, tak... Tak se na to jenom připravit prostě. Na cestičku pěkně. Tak. Ta studna doplňuje manu. I tady vidíte not visited, jo, protože jsem tam ještě nebyl. Tak, hele, a ten... Výborně, další populace. Ten vypadá... Že nebude zase tak silný, jo? Jinak by na nás už dávno zaútočil. Tak na něj zkusíme jít. Tak, sám jsem na to zvědavej. Aspoň uvidíte tady nekromanty. Jo, to je ten lítá. Ten střílí, ten taky střílí. Takže toho lítacího jako prvního dáme pryč. Ten ho oslepil. Takže nemůže střílet. Tak kam až můžeme dojít? Ty vole, ten mu dal. Ten mu dal. No jo, co se dá dělat, no. To je extra síla. Ty vado, on má to oslepovací kouzlo. Je to pěkně na prd. Jo, tady mají smůlu, protože on nerad pracuje s nekromantama. No, je to silný kouzelník, kolik má? Spell power 3, jo. Tak, jdem na ně. Uvidíme, co se stane. Zautočím tak, aby tato nemohl střílet. Tak pojď. Jo, pěkná rána. Má 9. Prokletí. Sakra, co s tím teďkom? Takhle uteču.
Tak, ten má 4. No to je silná ta mumie. 19. Super. Tak, teď je pro mě důležitý zlikvidovat tady toho. Toho zombíka nechám. Je vidět, že ten hrdina už nemá manu. Abych se přiblížil trošičku. Tak, co teď? 15. Měl pomalej. Potom vylepšená verze zombíka je daleko lepší. Ale on to vzdal, to je šmejt. On to vzdal. A teď si ho možná budu moct ale naverbovat. On když se takhle vzdá. To není on, že jo? Ne, to není on. Ten byl trošku jiný. No každopádně, ale já budu potřebovat udělat dalšího hrdinu. Ty vole, mě zbyly prachy na hrdinu. Kurňa drát. To se dá dělat. Tak. No a on teďko možná nakoupí. Takže uvidíme, co se stane, no. Hele. Prachy přijdou vhod. Takže ještě bychom nakoupili hrdinu. Nemáme na něj. Nemáme. Tak, to takhle pustíme. Tak, hele, a teď si všimněte, že on tady takhle nechal ten hrad. No a já to uložím jako trojku. Zkusím ho dobít, jo, jenom abyste viděli, jak se dobývají hrady. Jo, tady s tím toho asi moc neudělám, jo, ale uvidíme. Jo, střílny má 2 a má tu zombíka, no. Ty. Tak uvidíme. Ale. Haste. Tak. Haste, to je zrychlení pohybu. Jo, může dojít až takhle sem. Jo, má tam 3 věže, jo, to je blbý. Pěkně, jo, to je štěstí. Dej mu. A tak to bylo easy. Super. Super. A má, jak vidíte, máme tady další hrad. Takže asi uděláme dalšího hrdinu. Jo, nemáme teda moc peněz. Ale co se dá dělat? Časem uděláme dalšího hrdinu. Teď se tu takhle schovám a obnovím si tu armádu. Nebo obnovím, jo, prostě odpočinu. Tak, tady tím mezi tím půjdu někam pryč. Protože... No, ten za chvilku umře, tady ten. Já to vezmu. No, já prostě musím jít takhle zpátky sem. To bude chvilku trvat. Ještě bych mohl do toho portálu, no. Každopádně, přátelé, strašně moc jsem přetáhl, ještě bych se vám toho tolik chtěl říct a tolik ukázat. Takže, jo, já jsem to vlastně uložil. Možná někdy budu pokračovat, třeba jenom dohrát a je tu mapu. Ale já jsem vám chtěl ještě ukázat jiné věci. A to je, že můžu hrát kampaň. The troubles all began 3 years ago with the passing of the old king, Lord Ironfist. The king left 2 sons. Roland was good, kindly and honorable. Roland. While Archibald was not so good. A obou dvou je zmínka Heroes of Might and Magic 6. But he died in a tragic boating accident.
His successor's luck was no better. With Frederick falling out of a window, Robert slain by a dragon, and Johann dying of food poisoning. Archibald accused Roland of murdering the seers, and issued a proclamation against Roland. Fearing for his life, Roland fled the place for his castle in the west. With Roland gone, Archibald was able to influence the new royal seer's decision. The seer chose Archibald, and Archibald crowned himself king the next day. And so the war for succession began. Tak a vy jste jako hráč můžete vybrat, jestli jste hrát za dobro nebo za zlo. Choose your lord. Choose your lord. Jo, takže ta kampaň je jiná za oba dva. Když hrajete za zlo, hrajete za varloky, nekromanty, barbary. Když hrajete za dobro, hrajete za lidi, za knighty, kouzelníky, sorceress a wizardy. Jo, takže je to jedno, teď to snad hrát nebudu, jenom ukážu třeba to zlo. Thank you for choosing to serve me. You will find I can be a very generous lord to vassals who remain faithful, which is more than I can say for the cowardly lords who refuse to take the oath from me. I am king, not Roland. No one can stand before me and refuse to serve. Go. I have allocated a sum of gold for the purpose of making an example of the lords closest to my castle. Crush them and report back to me by means of the magical amulet I have sent you. Tak máme nějaký amulet, máme je nějak zabít. No, to tu říkat nebudeme, můžeme si na začátek vybrat, co chceme, jestli 200 zlata, nebo nějaký amulet, anebo nějaký svitek. Tady vidíte, jak vlastně můžeme v tom příběhu pokračovat, jo, že tady se pak můžeme rozhodnout, jestli chceme sem nebo sem. Je to docela jako pěkně udělaný, takhle jednoduše, ale co třeba si pamatuju, když jsem hrál za Rolanda, za dobro, to jsem hrál relativně nedávno, třeba před 2 rokama, tak jsem se dostal někam jako třeba takhle semhle, jsem to rozehrál po dlouhé době. Tak tam je třeba jedna mise, kde můžete pomoct trpaslíkům, a když jim pomůžete, tak v následující mapě potom všichni nepřátelé trpaslíci, kteří hledají nějaké poklady, tak vám budou ustupovat. Jo? Takže takhle to má i nějakou konsekvenci do mezi těma misema, jo, do další mise. Jo, takže 3 oponenti, mám obsadit jejich hrady. Jo, a začínáme tady za nemrtvý vlastně. Jo, já postavím studnu, abych vám ukázal všechny ty monstra. Tady to je vlastně kostěnej drak, který je asi jeden z nejslabších draků, který ve hře jsou. Na druhou stranu je docela levné, jo. Tady si můžete přečíst. Atak 11, defense 9, HPčka 150. Jo, já to takhle teda nebudu procházet, ale určitě vám teda ukážu ještě ty další jako houses, rasy prostě, no. Budu tomu říkat rasy, nevím, jak se to přesně jmenuje. A ještě bych sem rád zmínil jednu věc, a to je multiplayer. Jednak ho můžete hrát jako po síti, jo, ale pak to je takzvaný mod Hot Seat, který udělá, ukážu, jo, peky, a druhý bude třeba, koho tam dáme, druhý. Tak, vybereme si, kdo bude kdo, já to ani nevím, co to je, handicap, a to jsem úplně zapomněl, že tam je. To je handicap, který si můžeme zvolit, tady jo, peky a druhé, výborně. Takže to takhle dáme. Jo, a teď vidíte, že hraju teda za modrýho, za pekyho. Když dám konec kola, tak hraje druhý. Jo, a nevíš, tady někde byl peky, že jo? Tady je teďkon druhý. Jo. Takže jako takovýhle mod to má, že můžete hrát dva u jednoho počítače. Nevýhoda, jakože si vidíte do karet, jo, což, no prostě, když s tím počítáte, tak se s tím dá hrát.
A já vám teda ještě tím způsobem, teda možná ukážu. Nějakou mapu, kde jich může hrát víc, jo, super. A máme Knight, Barbarian, Sorceress, Wizard, Warlock, Necromant, jo, to znamená, že úplně všechny budeme hrát proti sobě. Tak, tady jste teda viděli, tu jak to jste postavený. Tady jste viděli, už když jsem vlastně hrál těch 40 minut předtím, jaký jednotky můžu mít. Jenom řeknu to, co si vzpomenu, nějaký specialitky. Tak třeba Paladin, ten vždycky vracel útok. Jakože kdykoliv do něj píchnete, nebo nepřítel do něj píchne, tak on ho vrátí, protože ostatní jednotky to dělají jenom na poprvý vždycky. Na poprvý v tom kole. Jo, Paladin ten ho vrací vždycky. No jo, ještě nevím, jestli to zajímá někoho. Upgradeovat lze tohodle i tohodle. Ten je pak zlatý. Dojde dál. Tak, jdeme dál. Pak tu máme Barbariány. A to je super, to je dobrá mapa, že vám to takhle můžu pěkně ukázat. To jsem ani neplánoval. Takže, gobliny, střílecí orkové, vlci, ogrové, ty jsou jako hodně pomalí. Trollové, ty vrhají kameny a kyklopové. Tak, upgradeovat jde troll, ogre a ork. Jo, když je upgradeujete, tak mají prostě větší, lepší tady statistiky. Třeba ty ogrové, ty chodí hodně málo, i speed, hele, very slow, tak se jim zlepší se jim ta rychlost. Tak, co tady? Jo, tady vidíte, hele, prostě jak to mají jako pěkně rozestavěný, jo. Jo, každý má takhle nějakej, tady dole většinou, tohleto a tohleto. Jsou specialitky pro ten jeden rod, nebo pro tu rasu. Jo, takže Rainbow zvyšuje štěstí, když se brání. Crystal Garden produkuje víc těch víl. Jo. No a samozřejmě tady studna. Tak nejlepší jednotka Fénixové, tu ikonku jsem si dělal GIF kdysi dávno, když začínal internet, tak jsem si dělal GIF, že jsem si vytípal, vyfotil jsem si prostě tu animaci, no to je pár snímků, nevím, 5 snímků, a udělal jsem si toho GIF a měl jsem to jako profilovku na Score Foru, takže pokud tam někdo třeba byl a viděl tam toho Fénixe z Heroesu 2, tak si mě můžete pamatovat. Tak, druid, ten střílí takový blástery s rukou, jde vylepšit. Elfové střílí luky, střílí z luku, jdou taky vylepšit. Pak střílí dvakrát. A trpaslíci, ty mají potom větší rychlost. Jo, jak říkám jenom to, co si pamatuju. Určitě se jim asi i zvýší i nějaký statistiky. Pak tu máme wizardy. Tak. Wizardi, to je taky stejně jako kouzelníci předtím magická rasa, takže mají dobrý kouzla a i ty jejich hrdinové jako jedou hodně na spell power a knowledge. A ono to je potom jako drsný, jo? Když máte relativně slabou jednotku nebo slabýho hrdinu, který má jako třeba takovouhle armádu, ale má kouzlo třeba vypolání ohnivýho elementála, takového golema velikánskýho, a on každý kolo prostě vyvolává jednoho, on to stojí třeba, já nevím, 50 many, jo. Já mám teď 20. A on prostě jako fakt je schopný vykouzet si novou armádu, tak je to jako drsný, no. A občas ta magie tam jako hraje hodně velký prim. Takže Halflingy jsme už viděli, Prasata jsme taky viděli, Iron Golemové, ty jsou hodně pomalí, ale dají se vylepšit, aby byly rychlejší. A tadyhle nějaký ptákové, mágové, ty střílejí z té hole, dají se vylepšit. A Gianti. Tady Gianti, ty jsou blbí, ty jsou tady v té základní verzi, protože neumí střílet. Ale když si je vylepšíte, tak ty blesky normálně můžou metat. Pak to je dobrá jednotka, jo, pak je to fajn. Ale tady ten hrad je asi nejdražší. Jo, ten Cloud Castle stojí 12 500.
Nebo možná ten hrad ani ne, ale potom verbování ty jednotky, jo. Teď to nebudu moc ukázat, což je škoda. Jdeme dál. Varlokové. Tak. Varlokové, kde je studna? Varlokové mají nejsilnější jednotku ve hře. Takže začneme zase od začátku. Kentauři normálně střílejí, už jste viděli. Gargoylové, lítací jednotka. Griffini, druhá lítací jednotka. Minotauři, ty jdou vylepšit, pak jsou hodně rychlí. Hydra. Hydra má speciální vlastnost, že když útočí, jak má těch pět hlav, tak útočí úplně do všech stran. Takže když se dobře postavíte, nebo když třeba na vás útočí víc jednotek najednou, tak ona jedním útokem zasáhne všechny okolo. No a pak tu mají věže. Nejdřív je zelená věž, dělá zelený draky. Jo, vidíte, že má daleko lepší statistiky než ten kostěný drak, který má víc HPček. Ta se dá jednou vylepšit na červenou věž, pak jsou červení draci. No a jde ještě jednou vylepšit na černou věž a pak jsou černí draci, což je nejsilnější jednotka ve hře. No, se třeba můžeme podívat, tadyhle sklep, dungeon, nám dává 500 denně. Jo, kentauři. Jo, oni i ty základní jednotky, třeba kentauři, jsou docela dobrý, protože střílí. Nejhorší jsou, jak jsem říkal, ty rolníci, no, v tom, ty rase za lidi. No a to je všechno. Nekromany jsem už říkal, že jo, tady si vlastně tam můžeme ještě podívat na toho draka, jo, tam měl 12-12, tady má 11-9, HPček má 150, tam ten měl 200, takže tak. No, takže to by bylo všechno, takhle ten díl byl o něco delší, ale to protože tady o té hře je toho hodně co říct a to jsem řekl tak 3/4, no, ještě čtvrtku by jsem dokázal tady o něčem se bavit, jo, protože jsou tam různý portály třeba, jo, tím jde cestovat. O těch surovinách jsem toho moc neřekl. Mohli jsme ty doly, tady nějaký ty, které jsou jako začarovaný, tak jsme mohli osvobodit. Obelisk tam je, jo, to znáte celkově Might and Magic, třeba v 6C. Tam taky máte sérii obelisků, můžete pomocí obelisku najít poklad. A tak dále, je toho fakt hodně. Ale to se mi sem už bohužel nevejde, protože tyhle ty retro nedělní ukázky dělám půlhodinový a už máme nějakých 53 minut, takže tak. Každopádně jsem rád, že jste se dívali a pokud by vás ta hra zaujala, dejte vědět do komentářů a můžeme třeba dojet v Let's Play tu mapu Broken Aliens. Mějte se pěkně a přeju hezký víkend. Čau.